1982 v italském městě Assisi byl synem bohatého obchodníka s látkami, jeho matka pocházela z Francie. František byl velký romantik, tak se zhruba ve 20 letech napřel pro ideály bále a vydal se do války. Z této války se však vrátil nemocný po zajetí a během nemoci se mu nějak rozložil ten jeho život v hlavě a najednou mu začalo vadit, že třeba si ho otec zaměstnává dělníky ve velmi nepěkných podmínkách. Postupem času František odchází od své rodiny a opravuje kostelík San Damiano a tomu bylo podmětem, že vlastně turista modlitbu slyšel hlas Františku, oprav můj dům. Až později, nevím, jestli nakolik svatý František to tak viděl, nebo nakolik to vidíme my, tak vidíme, že tím Kristus, který nám to říkal z kříže, nemyslel ani tak ten malý kostelíček San Damiano, jako celou církev. Františkáni jsou velice živou a divnou silou celé církve. My se vám pokusíme zprostředkovat takové dvě scénky, a to sice okamžik, kdy se Františkovi přidává první společný Bernardov a potom, když jdou bratři do Říma, aby si vymohli nejprve ústní schválení svého života od svatého Otce. Bernardo vychází z města, aby se setkal se svým přítelem Františkem.